Pardubického kraje mají nedostatek krevních konzerv. Víc povíme v dalších zprávách Radiožurnálu. Na hodinách Radiožurnálu je 10:30. A ve studiu Martin Matějka se zprávami. Stálí i prvodárci. Nemocnice se potýkají s nedostatkem krve hlavně kvůli respiračním onemocněním dárců. Přes 150 lidí zahynulo v posledních dnech při bojích v súdánské provincii Modrý Nil. Téměř 90 dalších je zraněných. Kmenové násilí na jihu a západě Súdánu v oblasti Darfuru, jižního Kordofánu a Modré. Wenn man bereits sein fünftes Album rausbringt, sollte man eigentlich nicht mehr groß dazu sagen müssen, um wen es sich bei der Künstlerin handelt. Wir haben es schließlich mit keiner Newcomerin zu tun. Aber immer, wenn die Eltern der Künstlerin prominent sind, wird es natürlich thematisiert. So will es das Gesetz. Wahrscheinlich, weil es so ein... Lust auf was Neues? Antenne Bayern. Wir spielen alle aktuellen Hits. Und der hier ist neu. Neu. We throw our hands in the air and we all feel blessed.